Tak ahoj, děkuji vám všem, že jste přišli. A ještě než úplně začneme, tak bych tady chtěl v krátkosti představit náš tým a vysvětlit, proč jsme vlastně s touhle akcí přišli. Moje jméno je... tohle taky nefunguje. Jo. Moje jméno je Viktor Stýskala, já jsem CTO v Twistu a spolu se mnou to tady pořádá Petr Feršman, který je vlastně ex-CEO Abra Flexibí, ale dneska se už převážně věnuje vývojářskému studiu, no backend vývojářskému studiu FNX.io a dále také Cafe Mlejnek TV, kterou vám tady potom ještě představí. Dále je tady se mnou Petr Messner, který vyvíjí nástroj pro marketingovou automatizaci pro e-shopy. A teďka, proč jsme se vlastně rozhodli tady toto setkání uspořádat, tak my se tady s klukama scházíme už delší dobu a každý děláme v jiné firmě a vlastně používáme trochu jiné technologie, ale stejně jsou tam věci, které mají ty firmy společné. A vlastně každá ta firma musí běžet na nějakém technologickém stacku a zjistili jsme, že tady v Praze není žádné setkání, které by probíralo vůbec jakože ty backendové technologie a cloud. Jsou tady setkání zaměřené na různé programovací jazyky, máme tady Symfony meetupy v PHP, máme tady Python meetupy a tak dále, ale my jsme se pokusili, nebo se tímto snažíme uspořádat tady nějakou platformu, kde bychom si mohli sdílet praktické zkušenosti s tím backendem a s tím cloudem a záměrně nechceme mít zaměřené na jeden konkrétní programovací jazyk. A kromě prázdnin vlastně ty naše setkání chceme uspořádat jednou měsíčně a budeme se snažit pro vás vybírat ty zajímavá témata, abyste tady jakože přišli, aby vás to bavilo. A taky samozřejmě nějaké dobré speakery. A taky bych chtěl poděkovat ještě našim sponzorům. Twisto vám tady zaplatilo piva, takže pivka jdou dneska na Twisto, FNX.io a Twisto dohromady vlastně tady platí ty prostory, takže můžeme jim poděkovat. A jinak na tom baru je ještě nějaké další občerstvení k dispozici, takže kdybyste potom měli, tak když tak mezi těma přednáškama se tam můžete stavit. No a to je za mě asi všechno. Já ještě rychle předám slovo Petrovi, ten vám představí Cafe Mlejnek a pak už se vrhneme na první přednášku. Tak jo. Takže ahoj, já jsem Petr Feršman, chtěl bych vás pozvat na sledování videopodcastu pro vývojáře, který natáčíme s Honzou Novotných. Jmenuje se to cafemlejnek.tv. Měly by tam být součástí i záznamy z této konference, takže snad to bude zajímavý. Pravidelně každý měsíc, přibližně možná i častěji, vydáváme videa. Teď třeba vyjdou videa z Warhorse Studio, což je vývojová firma, která dělá Kingdom Come Deliverance, což je normálně hra ze 14. století nebo z 15. a mají tam hrozně zajímavou umělou inteligenci, o které nám tam povídají. Mají tam hrozně zajímavý to, jakým způsobem digitalizují lidi, mají nalepený takový kuličky na těle, asi 20 kamer je s nima, takže to by mělo být brzo třeba záznam. Měl by teď vyjít i záznam s klukem, co se živí hackováním a bezpečností, tak to bude taky zajímavý. A ještě v minulosti jsme měli třeba rozhovor s Lukášem Havarlantem, což je člověk, který dělá v internet billboardu backendové věci, je to strašně zajímavý. Takže koukněte se na Cafe Mlejnek TV, je tam jak audio, tak i samozřejmě video na YouTube a měly by tam být i ty záznamy. Takže koukněte se a budu rád, když se tam podíváte. Takže díky a doufám, že se vám ta dnešní akce bude líbit. Tak já bych ještě tady pozval Katku, která vám řekne ještě něco krátkého ke Codecampu. A jinak k těm backendistům určitě se podívejte na náš web a subscribněte se, abyste pak nepřišli o ty další eventy, které pro vás budeme pořádat. Tak už předávám mikrofon Katce. Díky moc. Čau backendisti. Prodloužili jsme přihlášky na kurz frontendu na tohleto léto, takže ještě do neděle. No, protože vy umíte ten backend, že jo, ale potřebujete ještě ten frontend. Takže se můžete přihlásit ještě do nedělní půlnoci na www.codecamp.cz a můžete chodit 2krát týdně na večerní kurzy, které jsou od poloviny července do poloviny září. Tak to ještě ode mě a už předávám slovo dalším. Tak jo, já děkuji Katce. A už jste asi všichni zvědaví, na čem vlastně jedou v Kebule. Tak já bych teďka vlastně tady pozval Martina Halamíčka a jeho kolegu, aby se zhostili první přednášky. Děkuji.